Tak, já bych vás tady chtěla přivítat a jsem moc ráda, že jste přišli i na dnešní přednášku, která se nazývá Dokonalý podvod. V předchozích přednáškách jsme četli spoustu biblických textů, které jasně mluví o tom, že vlastně mrtví lidé nevědí vůbec nic, že nic necítí a ani nemohou zasahovat do dění našeho života. Je to velmi zajímavé, protože Bible jasně tvrdí, že tělo a duše bez sebe nemohou být, nemohou existovat, jeden bez druhého. Tak jak je tedy možné, že vůbec lidé mohou mluvit se zemřelými lidmi? Že jak možná se vám stalo, že nebo jste slyšeli o tom, že někdo opravdu mluvil s duchem své zemřelé maminky nebo babičky, nebo dokonce za nimi přišla ve snu v noci? Je to vlastně vůbec pravda, že můžeme mluvit se zemřelými lidmi, že nám můžou něco předávat, nějaké poselství, nebo nám říkat, co se stane a informovat nás o nějakých faktech? Myslím, že to je velmi taková důležitá otázka, na kterou se dneska budeme zamýšlet, jestli to je vlastně opravdu pravda, nebo to je všechno lež. Možná jste už někdy slyšeli o nějakých spiritistických seancích, kde vlastně lidi možná sedí kolem kulatého stolu, drží se za ruce a čekají na nějaké reakce ze záhroby. Obvykle je mezi nimi někdo, kdo je vlastně tím médiem, a to médium je takovým prostředníkem, skrze něhož může promluvit jakoby ten duch té zemřelé osoby. Lidé se pak snaží tímto způsobem právě získat různé informace, ke kterým by se jinak nedostali, nebo konečně si znova povykládat s těmi, které jsme ztratili. Samotný spiritismus vychází z rozšířeného názoru, že když lidé zemřou, jejich duch se oddělí od těla a může se zde později kdykoliv vrátit. Vedle spiritismu se setkáváme s řadou okultních praktik. Okultisté zase tvrdí, že umí například předvídat budoucí události, nebo jasnovidci tvrdí, že můžou jsou schopni vyčíst budoucnost buď z křišťálové koule nebo z kávové sedliny. A jiní zase slibují neobyčejné různé zážitky právě s těmihle mocnostmi. Řada okultistů také slibuje, že zprostředkování různých důležitých znamení a jakože dostanou jakoby z toho duchovního světa. Jak to vlastně vůbec je všechno možné? No, nebudu vám asi tady lhát, že to není pravda, že to je všechno lež, protože to opravdu funguje. A svědčí o tom i zkušenost Rogera Mornoa, který měl velkou zkušenost ve svém životě s démony, který se vlastně do toho nějakým způsobem zapletl. Jednou, možná povykladám tak trochu v krátkosti ten jeho příběh, že jednou, když byl v práci na jedné lodi, tak jeho kolega za ním přišel a začal mu vykládat, tyjo, mně se stalo něco úžasného, já ti to musím všechno říct. Ten Roger byl úplně zvědavý, protože z čeho je tak nadšený. A on, normálně stýkám se s takovými lidmi, kteří můžou hovořit se zemřelými lidmi. A to je také úžasné, jak by se ti tobě líbilo, jako by tomu Rogerovi říkal, kdybys mohl znovu promluvit se svojí maminkou. Nebylo by to super jí znovu vidět? Roger byl jakoby v šoku a nevěděl, co na to říct, ale protože byl vychovávaný v křesťanské rodině, tak vlastně nechtěl mít s tím vůbec nic společného. A asi měl strach. A ten kamarád mu říká, prosím tě, snad nemáš strach mluvit s duchy. Jako, teď to je úplně, teď to je taky adrenalin, to je také super, prostě něco úžasného, to musíš poznat. A tak si ho pak začal dobírat, protože zjistil, že Roger pořád nechce, tak si začal dobírat, že vlastně je fakt srab, že na to nemá. A ten Roger se prostě vzteknul a říkal, tak jdeme na tu seanci, já to chci teda zažít, když říká, že to je takové super. No jak byli vlastně na té první seanci v sobotu večer, tak tam popisuje, že viděl to médium, přes které jakoby mluvili ti duchové. A to médium byla nádherná dáma, nádherná žena. On byl v šoku, že,
že to je až takové zvláštní všechno, že ti lidi vlastně, oni vypadají skvěle, oni jsou prostě strašně přitažliví a skvělí. A bylo tam asi pozvané 20 hostů a ona, ta dáma, právě skrze, jakoby ti duchové skrze ní mluvili jakoby s těma lidma, kteří si přáli se znovu setkat se svými přáteli nebo rodinou, kteří už na tomhle světě nebyli. Jeden člověk tam přišel za ní a řekl, že by rád mluvil s přítelem, který před půl rokem zemřel. A že nechce, ale aby s ním mluvila ona, nebo já nevím, kdo tam ještě byl, ale že by chtěl přímo s ním být, ale ne aby se mu zjevil. Že jí vlastně nedůvěřuje, kdyby mluvil nějak skrze ní ten duch. Že to chtěl, já už nevím, jak to přesně bylo, ale že chtěl s ní prostě úplně s ním důvěrně mluvit jakoby sám ze sebou, jakoby s přítelem. A nechtěla, aby to bylo přes ní, protože měl strach, že ona by si něco navykládala, vymyslela. A tak ona řekla, že se zeptá třeba těch duchů, jestli s tím souhlasí, jestli to teda půjde. No a tak přišla a řekla, že ten duch teda, že promluví. A byl slyšet silný mužský hlas prostě v té místnosti, který si vykládal s tím přítelem, který mu říká, jakože ahoj Franku, jakože jsem rád, že jsi na mě vzpomněl a jsem rád, že na mě myslíš a že chceš si se mnou tady popovídat. No a tak měli spolu nějaký krátký rozhovor a pak dodal po tom rozhovoru, že to je fakt nejlepší věc na světě, že být schopný si promluvit s duchy, že to je něco nepopsatelného. Ten Roger to všechno pozoroval a byl taky v šoku z toho, že to je až nemožné, že to je takové nadpřirozené všechno, něco nepopsatelného, ale přitom měl takové smíšené pocity. To médium, ta žena, ta dáma, řekla, že zrovna dnes, tenhle večer, tady bude velmi zvláštní překvapení. Že se tady duch, přímo nějaký, zjeví veřejně a bude tu už během několika minut, že tu přijde. A ten Roger tak popisuje, že to bylo, jako když nějaký náraz větru prostě udeří do té budovy a že přímo skrz zeď, jakoby z těch zdi sestupovala taková prosvitná osoba. Teď se ty lampy všude jakoby rozzářily, které byly třeba i zhasnuté. A měl z toho dost divný pocit, protože se mu skoro zastavilo srdce. Bylo to něco pro něho nového. A teď jak pozorovali tento prosvitného jakoby ducha, tak si všiml, že to je nádherná žena v nádherné večerní robě, ale s takovým zasmušelým výrazem. A najednou na jednu ženu promluvila jako, že drahá sestro, ty jsi tak obdivuhodná, že se na mě ptáš. A ta paní, ona se jmenuje Mary, tak ona omdlela a v té chvíli seděla na židli a spadla z té židle a ten Roger hned ji šel zvednout a v té chvíli ten duch zmizel. Na něho to tak zapůsobilo, bylo to pro něho tak silné, že si říkal, příště se musím té seance zúčastnit znova a zjistit, jak to vlastně všechno je. Je zvláštní, že na naší lidské mysli je opravdu něco zajímavého, že může vlastně na nás působit, nebo že se může ona přizpůsobit děsně spoustě věcí a můžeme si zvyknout i na spoustu věcí, které nás sice ze začátku vyděsí, ale po chvíli se stanou pro nás normálními a styk s nadpřirozeným se stane samozřejmostí. Roger, on vlastně tam začal chodit dál a pak se stalo to, že mohl se zúčastnit nebo chtěl, jakože bylo mu nabídnuto jedním hudebníkem, který byl nejslavnější v té době jakoby v jazzové kapele, že by se mohl zúčastnit tajné společnosti uctívání jakoby těch duchů. Že vlastně to, co se tady děje na té seanci, že to je taky malý odvar, že to není zase tak jakoby, že super, že mu prozradí víc. A vlastně mezi tou společností jako seanci a té tajné společnosti, která uctívá ty duchy, je rozdíl asi takový, že vlastně na té seanci vás zase až tak nezapojí. Ale u těch uctívačů jakoby nevíte prostě celou pravdu, kdybych to tak nazvala. Ale v té tajné společnosti, kde se dostanou jenom vyvolení, tak když se tam už dostanete, tak je jasné, že se nedostanete zaživa ven. To už nemůžete z toho vyjít. Ale ten Roger s tím, protože on tam byl s tím svým kamarádem, tak oni to nevěděli, oni si to neuvědomovali. A tak na seanci, jak poznali toho slavného, významného
jazzového hudebníka, který tam byl se svou ženou, tak šli spolu do restaurace a pili svoje oblíbené alkoholické nápoje. A jak se tam bavili, tak ten šéf kapely už byl tak trochu napitý a už prostě začal o všem mluvit trochu víc, jako trochu víc se otvírat. A najednou mu říká ten šéf té kapely, já chci moc, chci, jakože já jdu přímo k tomu zdroji té moci. A ten Roger se tak díval, jako o čem to mluví, a on, víš, jak si jinak myslíte, že já bych byl tak slavný, takovým slavným člověkem, jakým jsem, jak by se to jinak stalo? A ten Roger mu tak říká, však super, máš štěstí, jako to se jen tak někomu nestane. A ten hudebník mu řekl, no, taková věc, jako je štěstí, to vlastně vůbec neexistuje. V tom je moc. Nějaká moc ti musí pomoct, aby ses v tomhle světě někam dostal. A pokud nikdo za tebe nehraje, jakby, tak nemáš šanci. Řekl, že aspoň ne v tom jeho zaměstnání, v tom show businessu. No a tak se začali bavit o tom uctívání duchu. A ten Rogera to strašně začalo víc zajímat a víc. A začal vyprávět značením, co všechno prožil na té seanci. A ten hudebník mu tak řekl, víš, ti údajní duchové mrtvých, kteří si myslí, že hovoří jakoby s tebou ta rodina a tak, tak to vlastně nejsou, není ta rodina. To jsou normální skuteční démoni. A padli anděle, ale jsou nádherní. A Rogera to jako šokovalo, jako že to je aj toho přítele, jako to je jako že nějaká lež, nebo co to je. Nechápal to. A ten hudebník pokračoval, jakože se snažil tak trochu vymanit z toho rozhovoru, protože nechtěl pokračovat dál, ale řekl mu, vy kluci, vy máte před sebou skvělou budoucnost. Protože nám bylo řečeno vrchním knězem, že jste vyvolaní jít do naší společnosti. A mistr má pro vás velmi zvláštní plán. No, tím mistrem všichni víme, že myslel Satana. Roger chtěl stále vědět o tom více. A tak ten hudebník mu řekl, podívej se, my uctíváme duchy. Uctíváme Lucifera, já ti řeknu, jak to prostě je. Všechny jeho anděly máme v úctě. Jsou stejně krásní, jako než byli vyhnáni z nebe. A to, co se stalo v nebi, ta spoura, to všechno, tak to bylo jen nedorozumění a záležitost mezi obyvateli galaxie. Řekl, náš mistr byl nepochopen, Satan. Že byl nepochopen a Bůh s ním prostě neměl strpení. Tak jako nemá s lidmi, kteří dneska dělají chyby. A tak jsme jakoby v tom válečném konfliktu mezi jako ti dobří proti zlým. A je tomu tak, ano, my jsme ti zlí, ale nejsme zase až tak špatní. Víš, já se na to dívám takhle, mu tak říkal. Je to jako politika. Jeden věří v Boha a druhý věří v Satana. Takže ten spor byl opravdový, když se na to podíváme. Ona i ta temná stránka, oni to ví, jakoby, oni to všechno znají, jakoby, jak, možná i jak my. Jo? Ale tito lidé jsou přesvědčeni zase, že Ježíš se nevrátí na tuto zem. Že on nakonec bude vládnout této zemi, jakoby ten Satan. A Satanovi dělá nesmírnou radost, když může zesměšnit Krista. Když může jeho lid a tu celou naši jako církev. A je zvláštní taky na tom, že vlastně oni zpívají křesťanské chvály na těch seancích. Ale změnili si slova tak, aby se rouhali. Je to přesně jako ve světě, dnes ve světě roku. Můžeme vidět, jak všichni, i metalisté, rockeři, jak nosí na krku různé ty kříže, mají ty vůdci kapel, tak mají náušnice ve tvaru kříže. A já jsem tak nad tím přemýšlela, že někdo to tak bere jako symbolicky, jako že jako ti rockeři zrovna ne, ale že jsou třeba věřící a mají tady nějaký křížek. Já jsem tak přemýšlela, jestli vám, kdyby někdo někoho zabil, někoho blízkého, nějakým nožem, jestli byste si ten nož schovali a nosili byste ho stále sebou. To je trochu jakoby tak trochu na zamyšleno, jakoby i s tím křížem, proč jakoby, že kříž, mně to přijde jakoby, že symbol smrti, jo? Ale Pán Bůh nám, nebo Pán Ježíš tu přišel, aby nám daroval život. Satan si strašně moc přeje, aby lidé zesměšňovali Krista právě svým zjevem, chováním a činy.
Duchové způsobují, že lidé nalezají právě potěšení v takových věcech, které jsou v rozporu prostě z Biblí. Roger odhaluje některé detaily jakoby uctívání těch duchů a že budu pokračovat dál, co dál říkal jakoby v tom svém příběhu, té svojí zkušenosti. Že mu mistr, ten Satan, oznámil, že je konečně na čase, aby byli obeznámeni z místnosti uctívání Bohu, tedy těch démonů. Tito jakoby duchové, oni zhmotněli, aby si je mohli vyfotografovat a aby si mohli z nich udělat v té celé místnosti, té uctívací místnosti, aby si mohli vystavit obrazy. A opravdu, jak on tam byl, tak na něho padla taková až bázeň, protože jich tam bylo stovky, ale šokovalo ho to, že to jsou tak nádherné bytosti. Že to nebylo něco, z čeho byste měli jakoby strach, ale že to bylo prostě něco přenádherného. Že šla z toho cítit opravdu taková moc. Roger měl z toho stále větší, jakoby zvláštní a víc smíšené pocity, protože si vzpomněl, že jeho otec mu často říkal, že když se dostane do nějaké nekalosti, tak bude muset v životě za to zaplatit. Protože na tomto světě je vždy za všechno určena cena. Musel pořád na to myslet a přemýšlel, jak daleko asi může zajít, nebo jestli není už příliš daleko, aby se nedostal ven. Satan používá, vlastně začal mít strach. A Satan používá strach, to je jeden z jeho nejlepších nástrojů, aby si udržel své poddané a podřízené jeho vůli. Tak si vzpomínám trochu z osobního života, že jednou jsem si tak říkala, chtěla jsem strašně mít úžasný vztah s Panem Bohem a říkala jsem si, teď prostě budu úplně horlivě studovat Bibli a abych ho uměla úplně poznat a aby jsme si byli úplně blízko. A tak jsem šla večer, to mě to tak nadchlo, a otevřela jsem tu Bibli a začala jsem studovat a říkala jsem si, to je také úžasné. A i prostě celá ta jakoby moje pobožnost nebo ta chvilka prostě mě tak nabila, dala mi takovou radost, ale pak se mi stalo v noci, že jak jsem spala, tak mě něco začalo škrtit. A já jakože, dalo se říct, že s okultismem nemám nic společného, ale mě to tak vyděsilo a říkala jsem si, co to je, jako co se to děje a nevěděla jsem, jak z toho ven. To cítíte, že v té místnosti je něco ještě navíc, jakože tam je někdo, kdo tam nepatří. A tak jsem byla úplně taková vyděšená a jenom vím, že jsem chtěla mluvit, chtěla jsem křičet všechno, ale nešlo to, prostě neměla jsem tu sílu. A pak to tak polevilo, tak jsem jenom v mysli pořád opakovala, že ať mě jakoby Ježíš jakoby ochrání od toho všeho, ať to jde pryč prostě. To bylo takové zvláštní silné a druhý den jsem se probudila a já jsem měla strach. Já jsem měla strach znova otevřít tu Bibli a znova si ji číst a modlit se. Je to zvláštní, přitom člověka by to mělo zrovna pozbuzovat k tomu, aby šel do toho a opravdu začal číst. A já jsem na něm měla strach a teď jsem tak byla v kuchyni a mamka pořád, co ti je? A já říkám, tak se mi to začala vyprávět a já říkám, já mám prostě strach, že se to znova nějak objeví nebo tak, že to je něco pro mě zvláštního. A mamka říkala, no ale to je právě to, ty jsi na dobré cestě. On tě chce jenom vystrašit. On ti nemůže nic udělat, protože ty už jsi na něčí straně. A tak jdi a znovu studuj. A ono to, čím víc budeš studovat, tak to odejde. Prostě nemá na tebe šanci. No a tak jsem si říkala, tyjo, fakt, protože tam, kde nejsou, když jdeme životem a všechno jde hladce, jako tam, kde nejsou překážky, tak to znamená, že asi nejdeme asi úplně dobrou cestou, protože jsme si vybrali tu pohodlnější, že? Ale když jdeme přes překážky, tak se z nás stávají lepší lidé, protože rosteme, něco si uvědomujeme, že? A ve skutečnosti, jak jsem řekla, právě co se týče těch seancí, nebo spíš už toho uctívání těch duchů, jakoby, abyste byli v té tajné společnosti, tak musíte být vyvolení vysoce postavenými demonickými duchy, abyste byli součástí jejich lidské privilegované skupiny. Tito lidé ve společnosti vyšší reality se považují za elitu
A nejsou to stvoření, jak jsem řekla, jako vypadající odpudivě, ale naopak jsou nádherná stvoření, jak bylo znázorněno na těch obrazech. V těch velebicích skupinkách duchů to vypadá asi tak, že spousta lidí vypráví své úžasné příběhy, zkušenosti o úspěchu, o tom, co pro ně ten mistr udělal, vlastně ten Satan. A jednou ten mistr, jak to pokračovalo dál, řekl tomu Rogerovi a jeho příteli, že vlastně už je na čase, aby začali těm duchům důvěřovat. Že aby mohli ti duchové pro ně pracovat. A tak dostali taky seznam různých darů a řekl jim, jako, že si můžou vybrat a tím darem je obdaří, jako ho. Bylo jakoby úlohou, když vás jakoby zasvětí do toho jakoby jejich společenství, tak vlastně je zvláštní, že oni přesto vás klamou, chcou vás oklamat, protože kdyby vám to bylo všechno hned jasné, tak vy tam nevlezete. A oni vám mažou taky stále med kolem pusy, abyste si uvědomili, jaké to je úžasné a jaké to je super, ať už ve velkém nebo malém měřítku. Vlastně Satan jakoby používá nebo nás klame, že? A chtěli byste vůbec znát, jaké jsou vlastně jeho plány klamu? Jako klamu v těch dob, minulosti a přítomnosti. Pro každou dobu totiž byl úplně odlišný plán, ale všechny byly postavené na stejné agendě. Klamu, který oddaluje jakoby toho člověka od Boha a od té pravdy. Pozorně se zkusíme tak zamyslet nad tím, že jaký vlastně byl ten Luciferův plán, jako jak on to vlastně všechno myslel. No a Roger říkal právě, že když se do toho společenství dostal, takže měli tři zásadní strategie, které měli následovat. A to bylo to, že Lucifer řekl, že musí zajistit, aby lidé uvěřili, že Satan a jeho anděle vůbec neexistují. A poslední výzkumy dokazují, že 75% populace obyvatel na celém světě zpochybňuje to, jestli vůbec nějaký Satan existuje. A to je hrozné číslo. Druhý bod je takový, že hledali způsob, jakoby ti démoni a ti lidé tam, jejich zasvěcení, způsob, kterým by mohli získat absolutní kontrolu nad lidskou myslí. A to se mělo stát právě vyjmutím přetap hypnozy, jakoby, že hypnoza totiž patřila do okultní vědy, nebo jak to nazvat, do okultismu. A oni se snažili právě tu hypnozu vytáhnout z té okultní sféry a vlastně ji ukázat nebo představit jako takovou novou vědu pro užitek lidstva. A pak právě, když si uvědomujeme, tak dnešní psychologové a další právě tuhle praktiku prostě vyznávají nebo používají na lidech, což není moc dobré, protože opravdu si můžou zahrávat s vaší mysli. Třetí bod bylo zničit Bibli, aniž by ji bylo nutné pálit. A to takovým způsobem, nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale je napsáno, jakoby, že ten Roger Monroe zjistil, že se to stalo takovým způsobem, že Satan, nebo ďábel, začal učit Charlesa Darwina ty základy evoluční teorie. Vlastně tak, že byl učen samotným Luciferem. A člověk, který začne tomu důvěřovat a tak dokonale, že tak mu to dokonale zničí biblickou představu o stvoření. A taky pádu člověka a nárok na vykoupení. To všechno prostě by bylo pryč. Satan řekl, že každá osoba, která učí evoluční teorii, tak je velmi pro něho hodnotná. Dokonce ji nějakým zvláštním způsobem posvětí a dostává od něho určitou moc, takový dar, aby jak vnuknout jakoby tu duchovní slepotu tomu člověku, který tomu naslouchá. A má takový ten i dar, jakoby schopnost přesvědčit ty lidi, konvertovat. To nefunguje. Mhm.
Vlastně, jaká je ta pravda, jakoby velká pravda evoluční teorie? Evoluční teorie vám byla dodana exkluzivně jakoby tím samotným satanem, jak jsme si řekli. A je to, to je právě ten největší nebo velký plán satanův, získat právě ty národy a lidi k jeho velkému dílu. Těsně před koncem sporu mezi dobrem a zlem. První, další plán byl, že démoni se budou vydávat za mimozemšťany a nezastaví se před ničím, jakoby, aby vás mohli přesvědčit. A to je vlastně, se můžeme podívat, že spoustu lidem i zamíchalo jakoby karty v tom jejich životě, když si všimli, že obilí jsou nějaké kruhy, ale je toho spoustu dalšího. Nebudu to dneska rozebírat úplně. Taky další plán bylo, že zavést nové světové náboženství, New Age. Jako vlastně, o čem takovéto náboženství by mělo být? A největším takovým fenoménem, nebo takovou, co i dneska lidi tak vyznávají, tak je o tom, jako že jsme si sami Bohem. Sami prostě, sami na všechno stačíme. A sami si všechno můžeme vydobít. Možná jste slyšeli o filmu nebo knize The Secret. Taky, co se týče neděle, Sunday, že vlastně to pochází, jakože uctívají Boha slunce. Spoustu lidí si myslí, jakoby, že možná ani nezáleží tak na tom dnu, jak ji uctíváme. A vlastně odkud to pochází, nebo jak to říct, já když si pamatuju, nevím, jestli můžu takhle začít, ale já si pamatuju, jak jsem chodila do katolické církve, tak si pamatuju, že jak tam vidíte to oko Boha Ra, tak to bylo i, jakoby, jak jsem seděla v tom kostele, tak přímo čelem, jakoby, jak, to, jak, jak, tam mluvil, jak tam byl ten oltář, tak čelem jsem viděla prostě také to velké oko. Já vím, že jako dítě jsem to vždycky sledovala a vždycky jsem si říkala, a jakože Pán Bůh to je s námi, že se na nás dívá, ale přitom jakože vidíte, od koho to pochází, že to je vlastně, že to je vlastně z okultismu a že to je oko Boha Ra, který a pak se vlastně změnila, nebo pak nastolila se ta neděle, nebo jak to řeknu, a máte v překladu jakoby ten Sunday, že to je, že uctíváme den slunce, jo? A ne jakoby den syna člověka, ale den slunce, což je hodně jakoby zvláštní, jakoby když se zaměřit se na to, jak to bylo jakoby v minulosti. Duchové, kteří jsou nadčasoví, tak vykladají značné úsilí, aby ovlivnili náboženské vůdce, aby před lidmi zdůraznili tu posvátnost té neděle. Jak tam je psáno, tak ten satan vlastně řekl, že svěcením dne, který posvětil jakoby ten satan, mistr, jakoby svou autoritou a mocí, tak se mu dostává pocty bez ohledu na to, koho si lidé myslí, že uctívají. Protože spoustu lidí si řeknou, však na tom nezáleží, jestli to je sobota nebo neděle, ale i tak stále vzdávají úctu tomu, tomu zlému. Lži. Teď bych se chtěla tak přesunout trochu na čarodějnictví. Možná začnu trošku jinak, že v období asi konkrétně roku 1966 se narodila žena jménem Rowlingová, a která vlastně napsala Harryho Pottera v roce 2000. Když se jakoby jedna spisovatelka, nebo spisovatelka, bývala členka čarodějnického hnutí Vikao, se právě tímhle strašně zabývala ohledně toho Harryho Pottera. A psala, nebudu to točit, je to strašně dlouhé, ale psala strašně dlouhý článek o tom, proč bychom neměli dětem doporučovat Harryho Pottera, nebo proč bychom ho neměli číst my sami. Že to je vlastně taková učebnice čarodějnictví, což si ani neuvědomujeme. Že vlastně ona tu píše, že, to možná přečtu krátce jenom, že píšu tento naléhavý list, protože jsem sama kdysi byla čarodějnici. Žila jsem podle hvězd, věnovala jsem se astrologii, numerologii, pracovala jsem s horoskopy a zaklínadly. Žila jsem v tajemné realitě okultismu. Pomocí zaklínadel a horoskopů jsem byla schopna přivolávat síly nečistých duchů, jak i využívat astrální projekci.
Halloween bylo pro mě nejoblíbenější období v roku, kdy jsem byla plně ponořena do vikánského čarodějnictví. Všechno se toto dělo v 60. letech, kdy čarodějnictví teprve začínalo. A právě v to období se narodila, nebo v tom období se narodila ta paní Rowlingová, ta spisovatelka, která napsala toho Harryho Pottera, kterému se asi pak za chvíli dostanu. Teď budu mluvit spíš o tom, že televizní producenti a vydavatelé zjistili, že vlastně magie se dobře prodává. A tak tuto tuto informaci finančně využívají a produkují širokou škálu filmů a knih a reprezentují čarodějnictví jako zábavu pro děti. Například celosvětový prodej knih, třeba toho Harryho Pottera, který byl přeložen do 62 jazyků, dosáhnul asi 250 milionů kusů. A myslím si, že rodiče jsou velmi naivní, když nevidí žádné spojení mezi popularitou Harryho Pottera a popularitou skutečného čarodějnictví. Ve zjevení je napsané, že Harry Potter je hodně o kouzlech, že tvými kouzly byly svedeny všechny národy. A to můžeme i tomu trochu přikládat, protože za chvíli se ale k tomu dostanu. Průzkum dokázal, že více a více dětí, no nejen dětí, navštěvuje webové stránky zaměřené na čarodějnictví a věřte mi, že to jsou, že tam toho je opravdu tuny. A ještě mnohem víc, než byste možná sami chtěli vědět. Někteří si dokonce rádi kupují knihy Kouzel a zaklínadel a Snáře. Možná se vás to až tak nedotýká, ale možná právě, že ano. A kdysi to nebylo zase tak populární téma právě, ale doba se změnila a lidi to začíná více a více zajímat. To tajemno. A mnoho lidí se dnes o to zajímá, a to ve větší a větší míře, a to hlavně lékaři, právníci, obchodníci, psychologové, učitelé, studenti, taky ženy, které nemají doma co dělat a jsou domácnosti, prostě vážně kdokoliv. No a možná někoho takového taky znáte, ale pokud nikoho takového jste, jakoby, nemáte ve svém okolí, tak si můžete být určitě jistí, že jste ve svém životě už se s takovým člověkem potkali, i když o tom vůbec nevíte. Čarodějnictví je i teď silné v armádě, kde existuje organizace s názvem Pohanská armádní síť a je velmi silnou v americké vládě. Čarodějnictví je dokonce v Americe státem uznané jako národní náboženství. Převažuje na středních a vysokých školách, takže hlavně u mladých lidí. A Hollywood v posledních letech vyprodukoval velmi mnoho druhů filmů a televizních show, které zkrášlují téma čarodějnictví. Vypadá to nevinně, ale jako jeden z nejznámějších filmů je Sabrina malá čarodějnice, kde se možná spoustu dětí nebo lidí i, jestli jste to někdy sledovali, celkem zasměje, jak je to vtipné, jaká to je celkem komedie, ale pravda je trošku někde jinde, ne všechno, jak vypadá, tak je, tak i tak je. Taky je zajímavou show, nebo kterou sledují děti po celém světě, je Buffy, přemožitelka upíru. Možná jste už viděli, ta je hodně známá. Pak většina lidí si pod pojmem představí jakoby nějakou škaredou čarodějnici, prostě nějakou škaredou ženu s nějakou bradavici. Ale když se podíváme, nebo když si uvědomíme a zamyslíme se nad tím, jako jak to vlastně doopravdy je, tak takhle už to už dneska není, ale ty ženy nebo ty čarodějnice jsou prezentovány jako velmi inteligentní, krásné, mají moc a dovolím si říct, jsou sexy pro dnešní společnost. Proto to tak přitahuje. A jak jsem mluvila o tom Harry Potterovi, no je to pravděpodobně nejznámějším takovým produktem a stalo se takovým fenoménem všech knih. Dokonce v Time magazínu z roku 2003 píše, že autorka Rowlingová, že zhypnotizovala celou řadu dětí. Harry se tam jakoby v té knize také učí i nové slovíčka, jako jsou například Azkaban, Circe, Drakon, neumím to přečíst, Hermes a tak dále, nebo Slytherin, ale to všechno
nejsou vymyšlené slovíčka, to jsou všechno jména démonů, jakoby těch ďáblů. Takže to jsou konkrétní osoby. Nejsou to vymyšlené postavy. Jak to vlastně skutečně celé je? Miliony mladých lidí si čtením těchto materiálů učí, jak pracovat s demonickými nebo s démonami, jako s těma duchama. Protože už je jakoby znají pod tím jménem. I když se nám to zdá, že to je v nevědomosti, tak i přesto ovlivňuje to. Takže jak to říct, no. Takže neexistuje taky žádná jiná kniha, než která by tak přitahovala děti, jako je ten Harry Potter. On překonal rekordy. Když se podíváme do Bible, co vlastně nám o tom říká Bible, jakoby jak se na to dívá, tak zkusíme přečíst pár veršů, že až přijdeš do země, kterou ti Hospodin tvůj Bůh dává, neuč se jednat podle ohavnosti o něch pohanských národů, ať se u tebe nenajde ten, kdo by provedl svého syna či svou dceru ohněm. Věštec přinášejí věštby, hadač ani ten, kdo vykládá znamení, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává ducha zemřelého, ani věštec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Vždyť každý, kdo dělá takové věci, je ohavností pro Hospodina. Kvůli těmto ohavnostem ohavnostem je před tebou Hospodin tvůj Bůh vyhání. Další verš říká, že běda těm, kdo zlu říkají dobro a dobru zlo, kdo pokládají temnotu za světlo a světlo za temnotu, kdo pokládají hořké za sladké a sladké za hořké. Je důležité vědět, že když se dneska většina lidí dostane k čarodějnictví, nemyslí si, že se zaobírají něčím temným, něčím špatným. A děti ta magie a to všechno se dělí na černou a bílou magii a většina lidí jde k té bílé magii, protože si myslí naopak, že to je něco prospěšného, něco dobrého. Vlastně měla jsem tu zkušenost s jedním klukem, který mi začal mluvit, jak on žije v té magii, v té bílé a jak to je dobré a dokonce už měl něco společného i s tím léčitelstvím, jak to je prostě úžasné a jak ho to naplňuje. A říkal, však my to máme tak stejně, jakože snažíme se lidem dělat, jakoby, aby to bylo všechno v pohodě, aby to bylo všechno super. A k tomu každý chceme, aby se lidi měli rádi navzájem. Prostě naš společný cíl je ta láska a prostě my si určitě spolu rozumíme. A tak a říkám, jako ty jsi úplně někde jinde. A spoustu i lidí třeba, když se seznamuje, mladých, tak si myslí třeba, když i mají z jiné církve nebo ten člověk prostě přemýšlí možná podobně jako my, to neznamená, že přemýšlí stejně. Spoustu lidí se právě zaobírá třeba takovou tou temnou stránkou nebo tím čarodějnictvím s tím, že potřebují jakoby moc, třeba v životě se jim nedaří, chcou překonat nějaké překážky a zjišťují, že sami třeba na to nestačí. A tak hledají pomoc někde jinde. Možná se podíváme, jak dál mluví Bible jakoby proti tomuto. Skutky těla jsou zřejmé. Jsou to cizoložství, smilstvo, nečistota, bezúdnost, modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivost, hněvy, soupeření, rozdělení, sekty, závisti, vraždy, opilství, hýření a podobné věci. To vám předpovídám, jak jsem již řekl, že ti, kdo takové věci neobdrží dědičné Boží království. Ve skutkách je napsáno a mnozí z těch, kteří uvěřili, přicházeli otevřeně vyznávali a odhalovali své skutky. Mnozí, kteří se zabývali magií, snesli své knihy a především je spálili. A spočítali jejich cenu a shledali hodnotu 50 000 stříbrných. Když si uvědomím, nebo když se tak zamyslíme, tak spoustu lidí vyhazuje značné částky právě za tyto věci. Protože je to zajímá, je to přitahuje a myslí si, že v tom najdou něco, co jim chybí, nebo co by je naplnilo, nebo posunulo někde dál. Prostě mají zájem o to tajemno. Důležité je, když si uvědomíme, že to je špatné, že to není dobré mít, jakoby, že to není ta správná cesta, důležité je se toho všeho zbavit.
a nemít to v domácnosti. Protože i když jsme vnitřně už smíření s tím, že už to nepotřebujeme a že už jsme třeba proti tomu, tak stále to má, je to takové zvláštní nadpřirozeno, ale stále to má vliv na naši celou tu atmosféru v tom domě, pokud to v tom domě máme. Spoustu lidí vám řekne, že teprve se zbavili, když měli problém s okultismem, tak teprve se z toho dostali a zbavili a přestalo to na ně působit právě ve chvíli, když všechno, i to poslední nějaké CDčko, vyházeli prostě do popelnice a zbavili se toho. Ne darovat někomu, někdo má dokonce tendenci darovat skvělé CDčka někomu jako dárek, ale to není moc dobré, protože zase to bude působit na ně. V Biblii zase čteme, že a zlí lidé a podvodníci budou postupovat stále k horšímu. Budou svádět jiné a sami budou sváděni. Dávejme si pozor, jak lidi na nás působí. Měla jsem totiž taky takovou zkušenost, že jsem byla ve škole, ještě na střední, a nevím kolik mi bylo, asi 16, a teď přišla jedna kamarádka, úplně v pohodě slečna, a říkala, přinesla karty, kterých uměla vykládat budoucnost. A teď jsem viděla všechny učitelky, jak si od ní nechávají vykládat tu budoucnost nějaké, protože to šlo vidět, že ona fakt tu moc má a celá třída si od ní vykládá ty karty a já jsem si tam dělala svoje, já jsem si toho nevšimala, měla jsem z toho respekt. A ona, Nikol, ještě tobě jsem nevyložila tvoji budoucnost a já prosím tě, jako, já nechci. A ona, ale Nikol, pojď, já ti to vyložím. A já říkám, ne, a teď celá třída se na mě dívala, protože ona, nevím, jestli věděla, že jsem věřící, ale ostatní to věděli, tak v takovém napětí, co asi bude. A já říkám, ne, já fakt o to nestojím, jakože. A ona, proč? A já říkám, no, protože já věřím, že můj život vede Bůh, já nepotřebuju, aby mi ho někdo omezoval nějakými předpovědmi. A já říkám, a k tomu, kdybys mi to předpověděla, tím přijdu o to kouzelné, co mě třeba čeká. Ale stejně i tak, i kdybys mi předpověděla, tak tomu prostě nebudu věřit. Víš, jakože nenechám se tím ovlivnit. A proto nechci ani, abys mi něco vykládala. A ona se tak podívala a ona, ne, já ti to prostě vyložím. A už začala být nervózní. A teď bylo ještě větší napětí v té třídě a já říkám, ne, nic mi vykládat nebudeš. A ona, ne, já ti to vyložím. A v té chvíli nevím, co udělala, ale taky nějaká karta spadla jakoby na zem a já jsem v tom afektu vzala tu kartu, vzala jsem ji nahoru, že ji podám a teď oni se všichni dívali, to bylo také zvláštní a tak jsem tu kartu dala tak na stůl obraceně, jakoby, že nešlo vidět, co tam je. Ale to bylo už to, že já jsem se té karty dotkla. Tak jí to přihrálo. A ona, už se jí dotkla, tak teď ti můžu vyložit aspoň z té jedné karty, co tě čeká. A já říkám, já to nechci slyšet. A jak jsem tam seděla, tak ona jo, a úplně se vztekla, vzala tu kartu, otočila ji a řekla, víš, co tam je? A začala se strašně smát, no to snad nikdy nezapomenu. A všichni ale mlčeli. A já a ona, umřeš, mi řekla. A já jsem se tak na ní dívala a já říkám, já jsem tak ráda, že mám svého Boha, že to, co mi říkáš, není zas taková pravda, ale přiznávám, dotklo se mě to, jakoby zaclomulo to z té chvíli se mnou, protože když vám někdo řekne do očí, umřeš, tak to není moc příjemné slyšet. Ale pak jsem tam začala holkám vykládat víc a víc a prosila jsem Boha, ať mi dá takový ten vnitřní klid a opravdu se to tak stalo. Pokud máte, asi nemáte u sebe Bibli, to jsem nestihla tam napsat, no tak ve skutečnosti vlastně, ale jestli máte, můžete se podívat se mnou, že ve skutečnosti, toto je ve skutečnosti nejprodávanější kniha na světě, vlastně ta Bible, a žádné se neprodalo více. Bible je kniha knih a když se podíváme na list Římanům v 15. kapitole 13. verše, tak písmo hovoří, že Bůh je naděje, kéž vás naplní veškerou radostí a pokojem ve víře. Abyste rozhojňovali v naději a rozhojňovali v naději a moci Ducha Svatého. Čarodějnictví tvrdí, že nabízí lidem moc, ve které je vážně sila. Ale Bible taky hovoří o té moci. No, o té jiné moci. Že o té moci Ducha Svatého. A když budeme studovat Bibli a pozorně si ji budeme ji pozorně vnímat, tak zjistíme, že na zemi jsou dvě síly. A jedna je, která přichází zlé, jako byste zlé, tmavé strany, a další je ta, která přichází z té správné strany. A ten verš právě hovoří o této síle, o síle Ducha Svatého.
Pro mě je takovým přáním nebo takovou vizí dnešní té přednášky, že abychom viděli ten rozdíl mezi těmito silami. A takovým tím přáním, že abychom se rozhodli za tu správnou stranu postavit, která je dobrá, přátelská, kterou tento verš v Římanům nazývá moci Ducha Svatého. A to je jiná síla než ta, která je v čarodějnictví. Když jsem se zaobírala touhle témou a zkoumala jsem ji skrze Bibli, tak jsem zjistila, že největší rozměr Boží síly, síly jakoby Bible, síly Ducha Svatého je síla lásky. A lidem tohoto světa, vlastně lidé tohoto světa hledají lásku. A jedna stará píseň, možná ji znáte, se tam říká, že lidé hledají lásku, ale na zlých místech, na špatných místech. A právě Bible nabízí jakoby tu sílu lásky. Můžeme vidět, nebo možná zase se zamyslet nad tím, že Pán Bůh nás opravdu má rád. Že pro nás tady něco udělal a že i když se do čehokoliv v životě dostaneme, tak nám dal tady, jakoby, že tím to nekončí, jakoby, že nám dal tady svého syna, že pokud něho věříme, tak máme ten život věčný. Pokud mu to celé svěříme, on nás z toho všeho může dostat. A Bůh má neskutečnou moc a může nám pomoct nám s těmi všemi problémy, pozvihnout nás z těžkostí, ve kterých jsme se jakoby v té největší dimenzi jeho, nebo ve kterých jsme, a největší dimenzi jeho lásky je právě síla té jeho lásky. A tam máme pak další verše, že přiblížím se k vám se soudem a budu rychlým svědkem proti čarodějům, cizoložníkům a těm, kdo lživě přisahají, těm, kdo utlačují za mzdu najatého, vdovu a sirotka křivdí, přichozí mu a nebojí se mě, pravý Hospodin zástupu. A pak tu máme další verš. To nevadí, tak půjdu dál. Tam jsme možná i slyšeli ten příběh, kdy je vlastně o tom Lazarovi, jako nejlepším příteli Ježíše, který, jak Ježíš u hrobu plakal, že jeho přítel zemřel, tak vlastně je tu psané, že on neříká o tom, aby vyvolávali duchy, nebo že s ním může mluvit, nebo tak. On říká, že to je ta jiná možnost, že on vlastně o všechny lidi, kteří jsme třeba přišli, tak přijde prostě den, kdy se můžeme s nima vidět znovu. A opravdově. A nespoléhat se jakoby takovým jakoby směrem, jak tento svět. Tady máme zase upozornění, že živí totiž vědí, že zemřou a mrtví nevědí zhola nic. Taky Bible tvrdí, že se s lidmi, co zemřeli, můžeme setkat právě při tom vzkříšení, jak jsem řekla, nepřipouští jinou možnost. Bůh neignoruje naši touhu po setkání s našimi blízkými. On ví, co prožíváme a motivuje nás, abychom nepropasli jeho nábytku věčného života. Naše radost a je i jeho radost. Tady máme jasně napsané, že Bible také velmi důsledně varuje před všemi praktikami, které pracují se satanovou lží a propagují ji mezi lidmi. Boží lid se nemá o toto zajímat. Velekněz se dokonce ve starém zákoně nemohl zúčastnit ani pohřbu a nesměl přijít do styku s mrtvými, protože měl odkazovat na Boha živých a ne na, a na Boha, Boha života. Musíme si taky uvědomit, že je možné, že lidé nepoznají, že je to podvod. Satan nikdy nevystupuje přímo. Maskuje se jako Boží anděl. Tvrdí, že přináší světlo a dobro. Člověku se něco zdá dobré, ale přitom to může být takovéto skryté zlo. Od něj se učí všichni jako by ti podvodníci a nabídnou nám to, co chceme a na co prostě bereme, ale pak nakonec zjistíme, že jsme nezískali a spíše mnoho ztratili. Je třeba být hodně obezřetný a nepřijmout vše. Vše, co je dobré a vše, co se dobré zdá. Jak tu máme psané, když Ježíš se svými učedníky hovořil o době před druhým příchodem, poukázal jim na nebezpečí lží Mesiášu a lží proroku.
Znamení, která budou činit, budou úžasná, ale to neznamená, že budou mít pravdu. Všimněte si, že lží Mesiášové a lží proroci, to znamená, že se budou vydávat za spasitele a proroky. A to znamená, že bychom se měli, že by se měli objevit i v našem křesťanském prostředí. Je velmi důležité zkoumat každý takový projev nadpřirozená a kontrolovat jej z Bibli. A pokud to stále nemůžete najít, ale možná vám tam něco nehraje, tak já si myslím, že když se modlíme o tu prozíravost a o to, aby nám Pán Bůh dal tu moudrost, tak On nám ji dá a otevře nám ty oči, jestli to opravdu pochází z Jeho ducha, anebo ne. Právě a tak bychom měli tu Bibli využívat. Tady máme různé, jak Satan ještě se snaží zmást lidi, jako je reinkarnace nebo karma, taky hinduismus, buddhismus nebo nirvána. Že to je zvláštní, kolik toho prostě na tom světě je a každý si myslí, jdu tam, to je to správné, to je to pravé, ale když si uvědomíte, tak všechny ty směry, tak mají něco společného. A mají společné to, že oni vás vlastně vedou k tomu, abyste se jakby vyprázdnili, nebo jak to řeknu, jakoby, a abyste se spojili s tím vesmírem, abyste byli spolu jakoby to jedno, jo? A abyste byli sami sobě tím Bohem. A vlastně, co se týče Boha, tak on vás naopak, on vás chce naplnit tím Duchem Svatým, abyste byli naplněni jeho láskou a byli opravdu jakoby šťastní a dává vám prostě tu svobodu. Svobodu se i rozhodnout, což někdy člověk by řekl, že to není ani moc dobré, protože se většinou často rozhodujeme pro to, co pro nás dobré není. Ale je úžasné to, že nejsme loutky, ale když se dostaneme do té moci toho zlého, těch okultních praktik, tak vlastně jsme ve vězení, jsme tím uvěznění, když nám to nepřijde, ale časem to zjistíme. To máte i dneska ty hvězdy, když hudební skupiny nebo ty herci, tak oni se něčemu nechají upsat, oni vám to aj řeknou. Je spoustu zpěváků v té sféře, to je jasné, prostě si řekneme, že když máme ty zpěváky, ty nejznámější nebo ty herce, tak prostě do toho show businessu nebo do těch mediálních jakoby obrazovek se nedostane nikdo, kdo by neměl něco s tím okultismem. Jako nestane se, musí být, prostě ten člověk, kde je slavný, tak většinou s tím něco má, nebo spíš určitě s tím něco má, jinak nemůže být tím slavným. Oni si vybírají ty lidi, že? A když se podíváte na životy těch lidí, tak ti, kteří chtěli, uvěřili Ježíše Krista a chtěli se vrátit, tak jim zničili pověst. Prostě třeba, vím, teď si nemůžu vzpomenout na jednoho zpěváka, tak taky uvěřil v Ježíše Krista a všichni, jakoby ti ilumináti se snažili, aby mu zničili pověst, že ho dali, jakože vyfotili ho tak, jak třeba bere drogy, nebo je najednou zřízený a tak, aby mu zničili ve světě pověst. Protože když vás někdo pomluví, tak lidi začnou tomu věřit. A v té mediálních zprávách. No a ten člověk vlastně, jestli on to, ano, a pak ho zneškodní, že? Automaticky. A nebo ti lidé, kteří to nevydrží a zjistí, že se tomu upsali a už nemůžou z toho ven, tak většinou spáchají sebevraždu. Takže základním znakem svobodného náboženství je čistá mysl a svobodný a vědomý vztah k Bohu, který si udržíme jen tak, když ho s ním budeme pěstovat. Satan nám může nabídnout úžasné příležitosti a úžasné věci. Ale ty věci si uvědomíte, že vám nikdy nepřinesou štěstí. Že to jenom pomývá radost. Přemýšlejme tak o tom, od čeho se zapletáme nebo čím se krmíme. Co vlastně od života chceme a jestli jsme ochotní prodat svůj život za pár bezvýznamných informací a pár tajemných prožitků, nebo chceme žít naplněný život, který možná není jednoduchý, ale přinese nám klid a radost a obohatí i lidi kolem nás. Pokud si vybereme to druhé, pak má cenu respektovat Boží rady. Mnoho zoufalých lidí hledá ty jednodušší, nejschudnější cesty a cesta spiritismu je sice velmi široká a lákavá, ale nevede k životu. Je to všude,
všude kolem nás, ale já bych vám tak chtěla přát, abyste prostě uměli se, nebo kdybyste nevěděli, jak jít dál, nebo jste se do něčeho takového zapletli, tak abyste si uvědomili, že je tu Kristus, který by vám rád otevřel ty oči, nebo vám rád pomohl z toho, že není pozdě, pokud opravdu ten život mu svěříte do jeho rukou, protože on vždycky to vychodí z koma a má tu cestu. A tak vám děkuju za vaši pozornost a budeme se těšit, že přijdete i na zítřejší přednášku, která se jmenuje jestli na opravdu spravedlivost vítězí. Tak vám děkuji za pozornost a mějte se pěkně.